V pátek 25. listopadu tvořili děti v Domě dětí a mládeže Bučovice ve vánoční dílničce adventní věnce. K výrobě využili pod odborným dohledem vedoucích přírodní materiály. Základ adventního věnce byl vytvořen z části kmene stromu. Na něj děti nalepily smrkové větvičky a dozdobily přichystaným především přírodním materiálem. Děti bylo v domečku plno a na některé zájemce se pro omezenou kapacitu ani nedostalo. Nicméně vedení připravilo pro zájemce o vánoční výzdobu další akce. Tou první je 2. prosince o 14 hodin pečení a zdobení mikulášských perníčků. V sobotu 10. prosince je přichystán zájezd do Brna na pohádku Polárka nad Betlémem a další sobotu 17. prosince od 9 hodin další vánoční dílničky, divadlo a malé občerstvení.